jsme původně jako připravovali všichni, tou hnědou a zelenou na třeny. Vale has prepared the tip that we made before with light green and hněda and brown and brown. Vabbè, col marrone e il verde chiaro, l'aveva preparato prima. Ty сказала, ještě не тем, что же použít, Я казала. Jo. A to už to nahrává? No, rek? Je? Ne, jo. Ой, zkontroluji. Není moc. Je. Jo, tady je. Tak když to zkontroluji. Значит, сейчас я делаю нижний ярус. Орхидея состоит из 2 ярусов. Orchideje se skládá jakoby z 2 částí. Teď se dělá ta spodní část. She is now doing the orchid and the orchid is from 2 parts and now she's making 1 part. Allora dice che l'orchidea è fatta da 2 parti e adesso lei sta facendo una parte. È bianco? Sì, questo. И это несколько лепестков на нижнем ярусе. Orchideje je složitá kytka pro to malování. I v té spodní části se skládá z několika listů. Orchid is a difficult flower and in the lower part she has a lot of Leaves. Leaves. Like upper part and it's lower. So in lower it has a lot of leaves. И потом с помощью чистого белого я делаю контур. Valentina používá teď bílý stavební pudr a dělá konturu z toho bílého akrylu. She's using a white builder Powder. And she's making a contour of it. Sta usando la polvere bianca, quella tipo costruttore, per fare tipo il contorno. Так, и теперь делаем такую желтенькую лимонную серединку. Vezmeme vlastně barevný pudr takové světle citronové barvy. She take a white a bright lemon color, like a white, and put it into the center. И потом беру розовую. Luminoso e l'ha messa al centro. Lei dice come il bianco. K tomu přidává řídkou, vidíte, že je dost řídká kapička růžové. And after that she's adding a bright pink, like a drop, but it's very liquid. Потом оранжевая капелька. Pak je na řadě oranžová. And after the green, the orange one. E dopo quell'arancione. По краям можно более светлый сделать. Okraje jsou více světlý. And the edges are more brighter. Sorry? Edges of the orchid is more brighter. И оттеняем также и темными оттенками. Přidáme k tomu několik tmavších odstínů. Темно-синий. Adding some darker colors to it. Tmavě modrá. Dark blue. И также таким желтеньким посерединке тонирую. Do prostředka dáváme žlutou opět. And once again to the center we are adding yellow. Adesso sta aggiungendo di nuovo del giallo. По краям я тоже тонирую темно-синим. Vystěnujeme ty okraje tmavě modrou. And Dost tekutou. And on the edges, she's turned up the dark blue, very liquid. Sta mettendo nei contorni il blu scuro o molto liquido.
И так все элементы я оттеняю. Všechny ty detaily se vystinují vlastně tou tmavě modrou barvou. And all of the details are toned up that dark blue. We can see the other side of the tip. Они хотели посмотреть и другую сторону типа. Мгм. Главное, что акрил должен быть очень жидким. To už jsem říkala, že ten akrylový pudr, ta kapička musí být hodně tykutá, štětec musí být hodně nasáklej, abyste mohli vlastně tonovat. Aby to nedělalo vlastně to 3D potom po zaschnutí. The brush has to be very liquid and the drop of the color has to be very, very liquid. So it La has to be marinata deve essere molto smooth. All the shadowing running with blue color. Shadowing. 50 odstínů šedí, 50 shades of grey. Так, и краешек Там то такі прятоновані. тоже желтенький сделаю. Такой лимонный. Okraje vystinujeme nebo přidáme tam na tu oranžovou, přidáme zase tu citronovou, přidáme vlastně jakoby takový ty blíky, takový, aby to nabilo objemu. Co si čokolády nemá čokolády. On the orange color you made earlier, you will put a little of yellow to make it more brighter and shiny. Теперь будем прорисовывать краской. Přijdou na řadu polykolorky. So now pick the color, acrylic color. Желтой краской я прорисовываю серединку цветка. Vlastně tu část, kde byla ta modrá, prokreslujeme žlutou. The part which was blue, she's toning with the yellow one, the yellow color. Так. Немножечко светлой красной оттеню. Přidáme tam jenom pro takovou tu hru barev, přidáme trošičku kapičku červené. For shadowing or making it more interesting, you will put in there a little bit of red, or not red, but Теперь я беру bright такую red, a little bit. Blue. светло-новой кости, такой молочный. И начинаю оттенять. Teď vlastně budeme stěnovat bílou. Není to úplná bílá, to je taková ta smetanová. So you will now start shading with the white color. No, it's not exactly white. It's something like cream. Green? Cream. Cream. Ok, tipo color crema, non proprio bianco, adesso iniziano a fare i dettagli. To je vlastně ta hnědá s bílou, že? Ne, tam byla přímo akrylka, taková ta smetanová. So again, Valentina is making the details, the contour of flower. И делаем такие прожилочки. Прожилочки все идут в сторону центра. Jestli si vzpomínáte, když jste malovali ten mak a dělali jste světlej okraj a pak vlastně ty tenké žílky směrovaly od okraje listu do středu. To samé děláme i teď. This is the same as you did in the poppy. You will lead these strokes from the top, from the edges of flower to the center. Желтый смешиваю с белым. Queste linee da un punto verso l'interno e tra i lati, comunque andando verso i lati. Now she mixed the yellow with the white. И тоже делаю такие прожилочки. And she's also stroking
from the center. Takže na ten spodek, úplně ve spodky toho lupené, můžete si takhle, ona přidává nějaké barvičky, ale je to jenom prostě fantázie. Vy si můžete udělat růžovou orchidej a přidat tam třeba růžová, tmavě růžová, do fialová, prostě jak se vám bude líbit. Так, и чистой белой краской начинаем прорисовывать нижний ярус. Teď si nabereme čistou bílou a prokreslujeme nižní část. You will now pick yellow, white color, pure white, and you will start shadowing bottom of the flower. Ok, dice che adesso prende il bianco puro e sta iniziando a fare l'ombra sopra del fiore. Taky je dost tekuta. Also make it a liquid. Sempre il fatto liquido. И тоже добавляем прожилки. And again make the strokes with the white color. Sempre va bene, linee verso il centro. Sempre la stessa cosa. Итак, контур делаем всех листиков. Make the contour of all leaves. Fare contorno a tutte le foglie, cioè tutti i petali. Прожилки нужно очень тоненько, потому что весь эффект, вся красота именно в прожилках. Вот если вы научитесь делать тоненькие прожилки, вы научитесь делать вот этот шелк. To vlastně už i na každém kurzu, kde se malují nějaký ty rostlinné ornamenty, Valentina říká, že důležité je naučit se dělat ty tenké žilky, protože tím, když se naučíte takhle prokreslovat, tak dostanete dojem živý kytky nebo živý rostlinky. Prostě to je to, co dělá obrázek živin. So this is the most important in this technique, again, to make a thin and smooth lines. И также белым я еще иду по контуру, где я делала слоновой костью, я еще и белым. Že musíte si pamatovat, kde jste to předtím dělali tou smetánkovou a v tom místě vlastně okreslit bílo, aby ten obrázek jakoby vynikl na pozadí. You have to remember where you put this cream color and contour it with the white. Bisogna ricordarsi dove avete messo il color crema e contornarlo col bianco. Теперь черную краску я ее разбавляю настолько водой сильно, чтобы это была не черная, а серая краска. Že musíte naředit potom černou barvu natolik, aby se s ní stála šedá. So now you will use a black color and you will put so much water to it, so you practically make it grey. No a teď vidíte vlastně, jak se přidala kolem té bílé ta šedá, tak ta kytka ještě víc vynikla. And as you can see, Valentina is using this grey color to make another contour, and the flower is more better to see. Dice che vabbè, sta facendo un altro contorno, quindi intorno al contorno bianco per farlo più definito. Já když se dívám na tu paletku, tak opravdu ta černá je naředěna tolik, že je vlastně až řídka, prostě jako voda. So practically Да, Valentina is практически using одна just вода. black water, not black color, but this black is grey. Ok, praticamente vabbè, dice che Valentina non sta usando proprio il nero ma acqua nera e quindi fa praticamente grigio. A teď už vidíte, že základ v podstatě ten princip je stejný jako u máku. My jsme kreslili ty světlé žílky od okrajů listů dovnitř a tmavý
žílky jsme kreslili od centra ven. To samé dělá i teď vlastně, nebo dělala stejnou tou šedou barvou vlastně odstínila ten střed kytky. So Valentina is still using this grey color. She's still shadowing it, and as the same as it was in Poppy, she's using color to make a contour from center to the edge. Diceva che sta ancora usando questo grigio, sta usando per fare il contorno dal centro all'esterno, vabbè, non lo sta a fare il pronto. And you can add some small details to make it interesting. Серединку затемняю черной. Do středu dáváme černou. The center of flower will be black. Но она очень должна быть жидкой. Я все время добавляю воду, все время ее разбавляю. Valentina pořád přidává vodu, aby ta barva, aby ta akrylová barva byla opravdu tekutá. She's still adding more water into it, so she's making the color more watery. Vabbè, sta aggiungendo ancora altra acqua al colore, quindi diventa sempre più anacquato. A teď, jestli si vzpomínáte, vlastně, jestli určitě vybavujete orchidej, tak vždycky ty okraje jsou takový jakoby obhrublý, takový má jakoby šéf. Takže vlastně teď zdůrazňuje takový ten objem kytičky. Anna. So if you know how does a orchidea look like, it always have these strong edges, like a smooth one. It's Yes. like a turn. So now Valentina make the edges more visible, like a orchidea. Ok, dice vabbè, se sapete come è fatta l'orchidea, sa fa i cosi più spessi per far vedere tipo come si è un po' piegata, perché l'orchidea è fatta così. Цветок сложный, и над ним нужно посидеть, чтобы он получился. Нужно постараться. Právě Valentina, to už jsme říkali, že orchidej je hodně složitá kytka na malování a samozřejmě, že to video si budete pouštět znova a znova, abyste prostě fakt si musíte hodně vycvičit, abyste tu orchidej namalovali. So as Valentina said, orchidea is very hard to draw, so you will have to look at this video over and over again and practice and practice and practice. Можно добавить еще какие-нибудь, например, точечки желтые. You can put some fragments of yellow color if you want to. Přidáme jenom takový nějaký pro oživení detaily. Так, ну на этом можно остановиться. Tak už naše orchideje je prakticky hotová. Valentina přidala na pozadí pár vlastně nějakých linií, aby zaplnila vlastně to pozadí, aby nebylo takový jako fádní. So orchidea is almost ready. Топ-гель. Valentina just added Давайте тогда покрою. some fragments to the background Для to камеры. make it look more Все interesting. Vabbè, dice l'orchidea è praticamente finita, adesso fa dei cosi sullo sfondo per renderla più interessante. Adesso non si Sì. And she's applying top. Pokrýváme vlastně top gelem. Forse parlava del cartellino, solo un po' scoppo di tardario. Il giro non capisce.
Sì, ho capito, ma se tu non parli bene di inglese, non devi fare. Takže máme to. Wow. То, что сегодняшние наши работы. Takže máme výsledek dnešního dne. U někoho je to lepší, u někoho horší. Tak. Бликует, видно или нет? Jak dlouho dělá Valentína nechty a zabývá se nail artem? Prosím? Jak dlouho dělá nechty a zabývá se nail artem? Валечка, как долго ты уже делаешь ногти? С 2000 года. Od roku 2000. 14. Несколько лет назад. Мне их стыдно показывать сейчас. Říká, že kdyby měla ukázat nikomu nechty, který dělala jenom před pár lety, tak by se styděla ukázat. To by mě třeba zajímalo. Určitě bychom padli na hubu, jako, protože jsou určitě krásné. Mohla by nám poslat třeba jednu fotku? Fotku? No, jednu, třeba před pár lety. Валечка, просят девочки, если найдешь фотку, ногтей, которые ты делала несколько лет назад, за которые тебе стыдно. Я их поудаляла, потому что мне, почти все поудаляла, потому что стыдно было мне. Я думала, что если ко мне придут студенты, и они посмотрят на этот ужас, и они скажут: о боже, если она такое делает, чему она нас научит. Že se stydila, nebo že jako nedělá sbírku, jako nezbírá to všechno, co dělala před x lety, i z toho důvodu, že kdyby to nikomu, kdyby narazil někdo ze studentů, tak by se bála, že o ně přijde. Сейчас жалею об этом. Ale teď o tom lituje, že nedělala si nějaký archiv. Потому что когда ко мне приходят учиться, и я вижу, что они рисуют точно так же, как рисовала я вначале. Ничего не получается, хочется все психануть, бросить все, кисточку закинуть. No právě říkala, že neukazuje, nebo je jí to líto i z toho důvodu, že spousta studentů, kteří k ní přijdou a vidí, jak ona maluje teď, tak jsou zoufalí, třeba jako vy dneska, že prostě, že nic neumí, že prostě, že to vzdávají, že nechtějí už dál pracovat, že si myslí, že jsou tupí a leví, ale kdyby ty fotky měla, tak ji ukáže, podívej se, jak jsem malovala já a ty můžeš to malovat taky tak, když budeš pracovat. Someone in here just asked if Valentina can show them a picture of their old nails, because she's making nail art from year 2000. And Valentina said that unfortunately she doesn't have any, because she deleted most of them, and she's a little bit disappointed about it, because every time she had a student and she see what they are drawing, and she see that the drawing is the same as she did few years before, and she see how the students reacting, but I don't want to do this anymore, and they want to Co chceš říct? jako zlomit break the brush and keep it. So in that case, she every time wants to show them what she did years before. Ha raccontato una sorella che dice che lei aveva le foto dei suoi lavori, però la maggior parte le ha cancellate perché le fa le unghie dal 2000, tante volte le studentesse dicono che non
escono, non so io, molto culturale, io sempre dire che anche lei Vlastně tak. Jak se k tomu dostala? Tyhle knechty. Jak se k tomu dostala, já se nemusím ptát, jak ten příběh už znám. Ona prostě v 19 let začala dělat nohty, pробovat. Nejdřív prostě začala dělat manikúru doma, prostě chtěla sebe najít, prostě chtěla něco dělat, nějakou práci a vždycky jí lákalo tady to, tak začala prostě malovat dělat manikúru, malovat nechty kamarádkám. Pak jednou přišla do salonu a zjistila, že ona umí celý prd. A prostě se začala vzdělávat. Šla do dalšího něco s něčemu se naučila, šla do dalšího salonu, pak vlastně zjistila, že už je žádaná, že už ty ženský chtějí chodit k ní, protože už umí, že už nabízí něco víc než ostatní nechtářky, že už umí něco nakreslit. No a takhle to narůstalo pořád, protože když se naučila něco, tak pak zase se naučila dalších a pak prostě přišla na to, že za ní chodí holky, nechtářky a ptají se, jak ona to maluje. No a tak vlastně to je jako sněžná koule, prostě tak a pak se rozhodla, že má to cenu udělat nějakou svoji akademii. A když už to začala vlastně dělat sama jako školitelka, tak nevím, jestli je to paradoxně, ale když už věděla, že to je její povolání, že to jako má jako celoživotní dílo, tak začala být lepší a lepší, protože už nic jiného nedělala. Jenom, a vlastně už jsem vám říkala, že nemá žádný vzdělání umělecký. Я помню одну историю, когда я только начала преподавать, и ко мне пришла моя подружка, она тоже захотела учиться ногтям, делать лепку акриловую как раз. И я помню, мы лепили мак. Это была не такая сложная работа, а был просто обычный такой простой мак. И я помню, как она сделала это такие прям блины, такие лепестки. Она поставила и так говорит, ой, наверное, у меня очень плохо получилось. Я беру ее типсу, смотрю и говорю, боже, какой красивый мак, говорю, у тебя талант. И она в это поверила. И сейчас она очень хороший мастер. К ней вообще не записаться, она очень, как бы высокого уровня мастер. И прошло несколько лет с тех пор, и мы с ней до сих пор дружим, общаемся. И она пришла и показывает мне эту типсу. Я на нее смотрю и говорю, о боже, какой ужас, это что ты мне показываешь? Она говорит, это мак, который я делала, и ты мне сказала, что это очень красивый mák. To je takový vlastně legrační příběh. Ona, když začala vlastně založila tu akademii a už školila nějakou dobu, má kamarádku, která chtěla se naučit vlastně dělat nechty nebo malovat, prostě všechno. No, ona už byla začínající nechtářka, přišla za Valentinou s tím, že chtěla se naučit dělat mák. A oni vlastně dělali ani ne, protože ten mák, co jste dneska viděli, to je složitá práce. A ten byl úplně jednoduchý. No a kámoška vlastně udělala ten mák na typu a ukázala to Valentíně a tam byly fakticky prostě 4 limance, prostě takový jako. A Valentina říkala, že to je krásný, že ty máš talent, prostě ty musíš v tom pokračovat. No a kamarádka pokračovala a teď už je opravdu taková žádaná nechtářka, prostě ona dělá pro nějakou smetánku nechty, prostě nejde k ní prostě přijít a říct, hele, nebo zavolat a říct, že já chci termín. No a že prej se nedávno potkali a ta kamarádka přinesla jí ten tip a ukázala jí to a Valentina říkala, ježišmarja, to je hruza. A ta se smála, říkala, to je ten mák, který si mi tenkrát pochválila a kvůli kterému jsem se stala nechtářkou. Valentina just told one of a funny story. She had a friend which wanted to learn how to do the nails like you are. And she already has academy, and they was learning how to do a poppy like you today. It was much easier, but still. And she made just
4 big something on the tips. And Valentina said, Donut, yes. donut, yes, she made a donut on the tips. And Valentina came to her, she said, yes, this is pretty nice, you should continue on doing that. And she continued at it, and she's now one of the best nail designers. And she met her few years ago, and that friend brought with her the tips. And she showed it to her, that puppy donut. And Valentina said, oh my God, what is it? And her friend said, this is my first poppy, which she said it is very nice, and because of these tips I became what I am now. So because of, she said, few years later that the poppy donut was very nice, she now became what she became. И Dice che lei una volta c'aveva un'amica che voleva Еще раз. хочу еще сказать о том, что всю технику, которую они получили, есть у меня очень хорошее выражение, которое действительно это правда, что теория без практики равна нулю. То есть все, что они, знания, которые они получили, они сейчас равны нулю, пока они не будут их применять на практике. Только когда они будут работать, они будут рисовать хорошо. Я рисую хорошо, потому что я много рисовала. Если они будут рисовать тоже много, они тоже будут хорошо рисовать. Здесь как бы от этого никуда не денешься. Valentina říká, ještě jako dodává, že bez práce nejsou koláče a právě, že má takovou ne teorii, to už je pravidlo, že pokud nebudete, dneska jste dostali nějaké vědomosti a když je nepodpoříte praxi, tak je, té teorie je prostě nula, prostě 0,0 korun. Protože vy, když to nebudete rozvíjet, nebudete kreslit, nebudete malovat pořád a stále zkoušet, tak se ničemu nenaučíte. Vy prostě se musíte rozkreslit. Ona dobře kreslí jenom proto, že kreslí hodně, nebo kreslila hodně a furt, ano. Я рисую лучше, может быть, ну не может быть, а только потому, что у меня было больше практики, чем у них. Вот и все. Valentina říká, že maluje lépe než vy, jenom proto, že měla více praxe. Když vy budete pořád kreslit, tak můžete kreslit stejně jako ona. Хочу сказать всем спасибо, кто сегодня пришел. Valentinka vám všem děkuje, Valentina say thank you that you came today. že jste s tím poprali a vydrželi a nelítali tady zlamané štětce. Я когда училась, и у меня что-то не получалось, я очень расстраивалась. Я приезжала домой, брала клиентов, и именно то, что не получалось, я рисовала на клиентке. И на 10-м пальце у меня уже начало прекрасно получаться то, что не получалось. Ona vždycky, když se jí něco nedařilo, když přijela třeba domů ze školení, přijela a byla prostě zlá na sebe, na všechny, prostě, že se jí to nepodařilo, tak začínala to, čemu se učila, začínala se učit na klientech. A na 10. prstu už měla ten výsledek, který chtěla mít. A my jsme se bavili venku, tak právě říkala Valentinka, že už ke konci každá z vás měla mnohem lepší výsledek, než na tom začátku. Valentina said that there is saying in Czech Republic, there is no results without working, or there is no donuts without working to be more perfect. And Valentina is such a good drawer Можно будет, чтобы они потом because сделали she фото. draw a lot. And every time she went from some campus or these classes and she didn't go well in that, she started to draw these drawings on the clients.
and she saw the results on the 10th nail she made. So she said outside when we were, so she saw in the end she saw the results of your work, and it was much better than on the beginning. Ok. Dice che Valentina quando andava a fare qualche campus o comunque qualche corso come questo, quando uscivano brutte, e praticamente poi iniziava a fare i clienti e Mohla by tak zkontrolovat. Ty máš svoje. che le sue